Čaute lidi, já vás vítám u dnešního livestreamu a dneska si budeme ukazovat takový parkourek. Někdo chce chrápe, ne? Náhodou ho nechci to. Já chci, aby si mu tu zobrazil. Takhle možná. Že jo. Čau. Já ještě musím tady dát tu kameru, co dá. To je odecordru a tak já jsem tam ještě tady nastavení, to je odecordru. Takže, čus lidi, já vás vítám u... znova. Čau lidi, já vás vítám vás Yuki a vítám vás u dnešního livestreamu. Dneska si budeme ukazovat tady parkour. Tady je že jdem na to, takový jeden nebo možná i víc parkourů. Takže tady je nějaký baráček, nevím, kdo tam bydlí a tamhle bydlím já. Tamhle v tom jedím. No tak jdeme ten parkourek. Sem si dáme ruku semka. Počkejte, promiňte. Takže zase, sem si dáme tu ruku. Takhle. A sem dáme nohu. Nebo trošku blíž. A trochu blíž. Nebo že je blíž. A takhle popřeme. A skočíme a jsme tady. S plotem. Tady na nějakým. Nikdo nekumí. A nekumí. Klídek, pohoda, klídek. A tabáček. Tam je sice díra. Komu se nechce to rvat přes křoví. Nebo ještě jeden způsob. Takže semka dáte nohu. Takhle. Jsem zase tu ruku. Wow. A je to. Takže jsme zase zatím. Ale háro. A jdeme za kámošem, takže jako super a super a super a super a super. Surprise motherfucker. No a jdeme za kámošem. Na YouTube. Točím kameru. No tak on není na YouTube, jenom hodnotí ty videa, což může každý. A jenom hodnotit videa, tak je to Josef Galáš a vy jste youtubeři, možná někdo. Fakt někdo. Ale hlavně ne cigánský karty. No a že já mám 17 baterie procent. No, to je pěkný. 14% baterie. No, tak to nevá. Ale já furt to budu natáčet, protože mě to baví. Ale teďka se ani na obrazovku tak jakoby koukat nemusíte. Protože já tam nic nedělám. Mám jen za Playmobil, abych mohl to natáčet sebe. Tak je to hlavně pro sebe a jak vidíte, teď se na tu obrazovku koukněte, že to nejde víc zvětšit, jen to jde posouvat, dávat pryč a otáčet. Ale furt to jde zmenšovat. Pokud by se vám ta kamera nelíbila, tak mi řekněte a já ji tam dávat nebudu a pokud jo, tak klidně pokud byste ji chtěli menší, mi napište do komentů a tak no. Takže já vám ještě natočím okolí.
natočíme a tak. Jdu tady, jdu. Promiňte, že na to není moc vidět, protože on tady pálí hodně sluníčko. To je ventní, fuck you sluníčko. Pokud kde seš, tak i kdybys tam nebylo, tak ti posílám fuck you. No, takže tady chodím do školy, takhle je pohoda, klínek, tamhle bydlím, tady je škola. Což si nemyslím, že je zas moc daleko. To spíš kousíček. Tamhle je ten panelák, tam taky bydlím jeden můj kámoš, tak já si ho zeptám, jestli nemůže ven. Je to youtuber, jenom kdyby někdo na něj se chtěl kouknout, tak je to Bambuča. Hnedka druhá ta bulka, nebo prostě je tam nejdřív nějaký Karel Bambuča, nebo nevím. To není ani kanál, to je nějaká písnička hnusná na basu, nevím co. A takže on má prostě dole hnedka pod tím má kanál. Jo, tak pokud chcete, ani to není zase takový známý youtuber, ale chodí do naší třídy, je to náš kámoš a to prostě náš kámoš, no, tak. Pojď sem, já se s tebou zblížit. No, tak, že jdeme za ním, prostě. Vole, prostě furt koukám za sebe. Vidím před sebe, nebo to se koukám furt. No, a tak, včera jsem mi Google tablet, takže už to nešlo, tak jsem si ho začal rozdělávat. Vytrhl jsem baterku a tak. Ale už to stejně nešlo opravit. Dneska to zase. A dneska už jsem to rozdělával, no. Ty vole. Z té dvě strany jsem to obešel. Že tady, jak vidíte, nejsou zvonky. To u ničeho. Takže my to tu obejdeme a budeme tam. A já budu k němu domů, že on mě nepřeje, abych jim natáčel byt, což já bych klidně svůj byt dal na YouTube. Pokud byste o to žádali, tak mi řekněte, já vám to klidně natočím. Mě to fakt vadit nebude, mě to baví, klidně mi to fakt napište do popisku videa. A takže už tam budem. Já ani nevím, proč jsem řekl a. Máme kontejner, vám ukážu. Tamhle, ten žlutý. Takhle. Já si zase dám kamerku na sem. Ty vole, tady zase se na to sluníčko. Fuck you, slunce, fuck you. Fuck you, slunce. Fuck it, she's a shit auto. Ty vole. Pojď sem, já se s tebou zblížím. Pojď sem, já tě nezbijem. Klíje nula. Já neumím klíje nula. Necháluji. Jak mě známou. Ale pusťte si na počítači, jak to pro někoho to může být prdel, pro někoho ne. Ta reklama je dětská, ale tam je to trošku zpomalený a zrychlený, takže to můžete zkusit. No, takže tady Pušovi 79, to zvonit. Já nebudu mluvit, jo? Budu mluvit do toho, ne na vás. Pušovi. Zasrte se. Může Rubik ven? Rubik není doma, ten přijede, ten je Aha. Tak jo, ahoj. Ahoj. Jinak bych šel, ahoj. Jo, ahoj. No a takže Rubik ven nemůže. Takže já jdu ještě za tím Josefem Kalášem, Pepou Kalášem. To jdu ještě na něj zkusit. Protože on většinou jezdí na chleba, já nechci, aby tam jel. Tak vám ukážu pár korálů domů. Super.
Já vám ještě ukážu ten zvonek Josefa Kaloše, zapomněl jsem vám ukázat bambuči. Takže tak je to prostřední vchod a musíte tu najít, kde to je Kalašový. To zvětším. Kurva, to nám buguje. Kalašový. Zase zmizený. Promiňte za ty bugy, já mluvám tady Kalašový. Tak na ně zazvoníme. Takže Kalašovi ještě jednou. Tak, prosím, ať jsou doma. To tě nezbiju, neublížím. Prosím. Prosím. Opouštím. Tak jsme to nezvládli. Ale zkusíme ještě jednoho kámoše. No, nebo už ne? Jak chcete, hele. Nebo jo. Zkusíme to, kámoš. Ty vole. Ještě se mě prdel. Augustinova. Ten tam. Super, kontrolné přiběh, tak nemá. Vůbec ne. Končit, kluci. A ještě ty vole, promiňte za to. Rozmlžení, to se mi dělá vidět. Takže čus a u dalšího videa někdy příště a čus, natočím vám víc parkouru než jeden. Točíme vám toho fakt mnohem víc a bye.